Muzea nejsou výsadou velkých měst. Své vlastní muzeum má třeba také Malá Štáhle, malá obec na Bruntácku, kde žije zhruba 150 obyvatel. Z jeho vybudování v obci pomohli pracovníci muzea z nedalekého Rýmařova. Tady bylo v roce 54 a 56 byla povodeň, teda velká voda. Na vzniku muzea, zejména na vytvoření muzejních expozic, se aktivně podíleli lidé z vesnice. Dělali jsme výzvu pro občany, aby nám sem dali nějaké předměty, zejména z denního života. Potom se nám zde podařilo zhromáždit celou řadu fotografií, kterou měli ve svých domácích albech. Z dostupných historických pramenů vyplývá, že Malou Štáhli založil v roce 1540 Josef Mňovský ze Sovince. Vesnice byla původně česko-německá. Po 30leté válce německý živel postupně zcela převládl. Po druhé světové válce byli původní obyvatelé odsunuti do Německa. Myšlenka založit muzeum vznikla vlastně z toho, že tady jsou většinou lidé, kteří se tu nastěhovali po 45. roce, kteří se moc nehlásili a neměli ani důvod se hlásit k historii, která tady byla od doby vzniku této obce, která je z roku 1540. Takže vlastně ta myšlenka byla lidem ukázat historii, aby o obci něco věděli. Vycházím teda z toho, že kdo nezná historii, nemá nárok na budoucnost. Aby si místní lidé uvědomili tu historii obce a našli tam nějakou motivaci pro to žít zde dál a tu obec budovat a zvelebovat. Důležitou součástí expozice je historie těžby břidlice a hlavně zpracování lnu. Ten se ve zdejší továrně, Tírně, zpracovával až do roku 2006. Len byl na Bruntálsku významnou a výnosnou plodinou. Pěstoval se až na rozloze 1600 hektarů. Přišel jsem dovoz lnu, sice méně kvalitního, ale velký dovoz lnu z Ruska, takže opět teda o ten len náš přestával být zájem, začal být čím dál levnější a levnější, co se týče prodeje, no takže zemědělci od toho ustupovali. V současné době není ani hektar lnu na okrese Bruntál. Troufám si říct, že v republice, když moc, tak 20-30 hektarů, a to je jenom len olejný, přadný ani hektar. K nejzajímavějším exponátům také patří dřevěný vyřezávaný kříž z místního hřbitova. Ten se podařilo zachránit na poslední chvíli. Ladislav Lejníček, RTA, Malá Štáhle.